Dobrý deň, ahoj, vítam konkrétne všetkých pri sledovaní hudobne zábavného programu s názvom Muzika Moravskoslezská. Nie je to až tak dávno, čo sme s našim štábom navštívili křest albumu Frídecko-Místeckého pesničkára, ktorý vydal svoj debut pod názvom Fajné mesto. A myslím, že to bol fajný večer, plný fajných hudobných hostí, medzi ktorými nechýbala ani legenda českého folku, rodák z Ústí nad Labem, Slávek Janoušek. A k fajnej atmosfére prispel aj svojim vystúpením. Fajným vystúpením. Takže Slávek Janoušek. Kůže se mi svrkává, divné skvrny kolem brady a neustálá únava. Tam, co se nosí řády, mě často píchává. No prostě dohromady žádná sláva. Cítím, jak vysychám mezi čtyřmi betonovými stěnami. Že nejsem sám, ve vchodě jsem se o tom bavil s našimi ženami. Jedna ukázku odhalila svoji pleť, řekla tady tuhle vrásku, tu tam mám až teď. Ve 100+1 na obrázku jsem viděla mumii, jen ti, co včas nasadí pečovou masku, jenom ti přežijí. Náš konec stejně nebude jiný. Stačí projít hrobku z kapucíny, tam stojí to, co jste teď vy. Byli jsme i my, to, co jsme teď my. Budete i vy vysušení. Jak vysychá na duši krava srdce z betonu. Já vím, že nejsem sám, v mém okolí stvrdlo kde komu. Co kdybychom jednou na ukázku odhalili svoji tvář, odložili masku vedle na polštář. Kolik by tu zbylo z nás okoralých mumií, jen ti, co vsadí na lásku, jenom ti přežijí. Malicherná vítězství, prohry a viny, stačí projít hrobku z kapucíny, tam stojí to, co jste teď vy. Byli jsme i my, to, co jsme teď my. Budete i vy, to, co jste teď vy. Byli jsme i my, to, co jsme teď my. Budete i vy, vysušení. Cítím, jak ožívám oheň a růže, když se tvé kůže dotýká. Oheň a růže, když se tvé kůže dotýká. Pieseň, ktorú sme práve teraz počuli, pochádza z albumu s názvom Kto to zavinil, ktorý vyšiel v roku 1988 a ktorý dodnes platí za ozajstný majsterštyk. Na jeho nahrávaní sa vtedy podielali aj takí matadori, ako napríklad Vlasta Rédl alebo basák Petr Vavřík. A ani po jeho vydaní prameň nádherných piesní Slávka Janouška nevyschol. Veď posúďte sami. Zahrajú píseň, ktorá sa mne každý potrebuje otce. Nedávno jsem o něj přišel, tak mu to posílám nahoru.
skáču na lavičce v zarostlé zahradě, úplně nahatej, je mi tak 5 let. Barvu s naholení natřenej na bradě, táta se holí, to chci vyzkoušet. Říčím radostí, ta štětka tak lechtá, ta, co mi půjčil, je taková malá. Nadšení a bujnost ze mě přímo sála. I břitvu bych rád držet chtěl na té staré fotce. Každý potřebuje otce. Sedím na lavičce v hospodské zahrádce, je mi tak 40, ve stínu 35. Jsme s tátou na pivě, nechce se do práce a jdem si konečně spolu vyprávět. Ptá se mě, jaký byl ten koncert Boba Dylana, toho, jak říkáš, tvýho hudebního fotra. Tati byl úžasný a pak zpívalo se do rána, toho mám snad mít za nějakýho kmotra. Žiť podle něj jsem si dřel prsty do krve, až po čtvrt století jsem ho viděl poprvé. Možná jich víc můžu mít, tak raději říkám krotce. Víš, tati, každý potřebuje otce. Možná jich víc můžu mít, tak raději říkám krotce. Víš, tati, každý potřebuje otce. Sedí na lavičce uprostřed zahrádky zestárlý muž a pozoruje vzduch. Ještě nikdy nikdo nevrátil se nazpátky, to se jen dalším uzavírá kruh. I on v tom zataženém nebi hledal díru, směr kudy napřáhl by vší silou luk. A potom vystřelil svou duši do vesmíru, na cestu, po které už běhal jako kluk. A teď všechny věci kolem sebe hladí, tajemství naštěstí nám nikdo nevyzradí. Perla je tam, kde má být, uvnitř perlorodce. Každý potřebuje otce. Perla je tam, kde má být, uvnitř perlorodce. Každý potřebuje otce. Každý potřebuje otce. Zatiaľ posledný album Slávka Janouška vyšiel v roku 2011. Nesie názov Dušičky a je na ňom 21 piesní. A ja si myslím, že na dnešnú dobu je to naozaj úctyhodný počet. A najlepšie na tom je to, že kvantita určite neohrozila kvalitu. Tak som sa rozhodl, že udelám písení pro Máti. Príležitosť sa naskytla, neboť měla práve 80. Takže k 80. nám vznikla píseň. Přišlo mi zvláštní, že když jsem měl ten nápad, tak mi došlo, že už jsem jednou takovou věc dělal, a to k jejím 40. Což mi přišlo zvláštní v tom smyslu, že ten nápad přichází jednou za 40 let. Tak jsem se rozhodl, že už to povýším na tradici a už to tak budu dělat pokaždé. Jednou za 40 let už možná někde odinut, ale tradice se musí plnit. Výborný nápad to byl, akorát jak si nebylo kdy, pořád furt bylo nějaký hraní a nějaký večírky a to, tak nakonec mi nezbylo, než tu píseň dát dohromady za 250 kilometrů, když jsem měl na ty narozeniny, protože horší by bylo tam přijet a píseň nemít,
musel jsem to stihnout prostě, takže jsem to psal za jízdy. To jsem v životě ještě nevyzkoušel, ale tahle ta píseň prostě vznikla za 250 kilometrů za jízdy a je to takhle. Tvoje ruce mě vzaly z postýlky, byla zima, studený ráno, na botníku u zářících spirál jsem se hrál. Jak se strefit do rukávu košilky, na stole kakao přichystáno, punčocháče mamine, mlč, a tak jsem si je vzal. Oho. Tvoje ruce bušily do mých zad, když se teenager vracel až ráno. U vodníku říkal, mami počkej, já ti to vysvětlím. Co pak asi jsem tak mohl povídat, na stole oběd zas nachystáno. Zpytoval jsem svědomí, ale myslel, že všechno už vím. Kde jsem vzal tu neuvěřitelnou jistotu, že to vždycky bude tu, kdykoliv si zamal. To vy jste pro mě byli ta jistota, laskavost a dobrota, i kdybych si dovedl domů šílenou partu šamanů. Častokrát jsem byl šťastný a konec ten se zdál daleký. Život s vámi, tati a mami, byl opravdu krásný, a tak i zůstane na věky. Tvoje ruce chtějí už jen objímat, ať je večer, anebo ráno. U vodníku se s tebou vítám a jsem starý chlap. Možná, že by stálo za to kolikrát, aby mi bylo znovu radiskáno, abych to poselství svým dětem dál mohl dát. Kde jsem bral tu neuvěřitelnou jistotu, že to vždycky bude tu, kdykoliv si zaman. To vy jste pro mě byl ta jistota, laskavost a dobrota, i kdybych si dovedl domů šílenou partu šamanů. Častokrát jsem byl šťastný a konec ten se zdál daleký. Život s vámi, tati a mami, byl opravdu krásný, a tak i zůstane na věky. A tak i zůstane na věky, a taky zůstane na věky.